Čauky lidi, vítám vás u dalšího dílu Narnie. Dneska si zase zahrajeme, takže... A nahrajeme hru. Hra jedna. Potvrdíme nahrávání a jdem na to. Tak... Co tu máme? Velká bitva. Tak jdem na to. Tak. Kvůli téhle z té bitvy máme ty sošky. Za ně si teďka můžeme kupovat různé tyto vymoženosti. Takže... Ne, nevadí. Tak já to zahraju bez toho. Proč ne? Dobre. Ještě kouknu do inventáře, jestli něco nepotřebujeme koupit. Ne, už asi ne. No, jdem na to. Tak, pojď. Pojď! Ah. Tak, ještě peníze. Tak, dobrý. Pojď. Dobrý. Sbíráme. Se to seklo nějak? Dobrý, dobrý. Ať. Těsně vedle. Jak mě to mrzí. Pojď, dělej. No vidíš. No. No, dělej kombo, dělej! Dělej! Sice špatná strana, tak dobré, no. Pojď, pojď, dobrý! Sedm. Jeden ze sedmi, no. Pecka. Co kdybychom tohle kolo udělali hned na poprvé, to by bylo taky zajímavé. Že by pak nebyl musel, nebyl problém. Že bych ho pak nemusel opakovat. Pojď za mnou, pojď. No tak, dělej. No. Dělej. Tady někde budou. Kde jsou? Je tamhle jsou. Jsem si nevšim. Au. No, pět. Tak nemůžeš bojovat. No, dělej. Maky. Jo, druhej. No. Dobrý. Teďka si je všechny na ženu zase. Pojď, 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 pojď. No tak. Pojď. Hm.
Já vím, že tam jsou. No, 4 ze 7, pecka. No. Pojď za mnou, pojď. Pojď za mnou. No, někdy se prostě trefí, náhoda. Ale já vím, že to tam je. No, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A ještě jednou. Tak. No, rozbít ten sud. Dobrý. Sice mě to ublížilo, ale mě to vůbec nevadí. Tak, pojď. Vím. Tak, 7. Osm. No tak. Dělej, pojď. Pět, šest. No tak. Já vím, že tam jsou. Už mě to vadí, ale. Dělej. Čtyři. No. Pět, šest, sedm, osm, devět. Deset. Jedenáct. Sakra, proč to nejde? Dvanáct dokonce. Čekat. No, ještě jeden. Musím dělat nějaké parádní kombo. Osm jenom, no. To je taky pěkné. Jo, proč ne, proč ne? Taky možnost. Pojďte za mnou. Že byste se taky spojili, to nejde, že? Jelej! Sokra, tref se už do nich. No hurá. Toto trvalo. No tak. Ale onem. Co? Blbá ukázka. No. Hurá. Hmm.
Si děláte srandu, ne? Super, zase jsou rozpojení. Se na to fakt vybodnu, na tohle. No, tři. Jo, ještě lepší, vůbec se to nedá přepnout. Tak, 9, 10, 11, 12. No tak. No tak přepni se, no hurá. Dělej. No šup. Šestnáct, no tak proč ne? Super. No tak, dělej. Jde Peťa. Peťo, pojď. Dobrý. No tak, dělej. Kde seš? Kde je? Tu je. No, dvojku. Dvojku. Udělejte to kombo. Hurá. Hlavně zdraví, hlavně zdraví. No, 10, 11, 12. Těsně odle. Tak. Byla dokončená pecka. No tak. Hurá. No je, rozsekali to, ne, ona to jim jenom projede, proč ne? No. Já vím, že tam jste. No, to už nějak přežiju. Já ještě kdyby uměla mířit, že? Proč ne? Proč by ne? No tak.
Jeď jo, pouď se. Takhle se to tu krosí. No tak, otoď se. Tak, ještě tři musím udělat. Tak, začneš už bojovat? Uráve. No tak. Zabije. Hurá. Pojď. Pojď. Jo. No, pojď. No, míř. Jo, tam, vole. Přímo. Jsem úplně potřeboval sejmout. Dělej. No, tak ho sejmi. Já. Teď se. No. Jo. Tak, klidně mi navrhněte, co bych mohl hrát jako další hru. Mám tu ještě připraveného Neverhooda. Spíš Claymana. A to je jedno. Tak, no, hurá. No, tu určitě. Tu taky určitě. Tu zgemne za 3 vteřiny. Jo, proč ne, pojďme na mě, že? Kde seš? Hele. A heleme se. Tak proto mi to nešlo. To je docela fight, tyjo, když nemám ty bonusy. Musím říct, že kdybych měl ty bonusy, tak by to bylo mnohem jednodušší. Kde je ten Petr? Sakra, kde jsi, Petře? Tu seš, hurá. Pojď! Pojď! A to bylo H? Myslím, že to bylo H. Háčko. No tak se přepni! Hurá! No vidíš, že to taky jde. Co to sakra je? Proč to nejde? Zradáve. No, zabiješ je už. Jo, teď se na opačnou stranu, proč ne? No, no, dělej! Tyjo, ty to tam držím snad půl roku. Chviličku.
jsem zpět. Kde to je? Sakra, kde je ten Petr? Tu je. Sakra Petře, flákáš se. Flákáš se nám tu. To není velice dobrý. To je velice neprofesionální. Dělej. No. Tak už se trefíš. Hurá. Ano, máme všechny štítky, konečně můžeme dokončit vlnu. Protože já to tady nebudu dělat třikrát, to kolo. Pojď. No tak, nechte mě taky. No vidíte, kde to šlo. No, vybiju je tu. Sakra, oni jsou rychlejší než já. No hurá, i na dálku se dá zabít. Pojď. No vidíš. Dobrý. Ne, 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 ne! Ty vole, ty vole. No tak. No. Ty vogo. Sakra, tak to je hodně špatný. Tak to fakt budu muset zvládnout asi jenom s jedním člověkem. No. Dělej. No, krása. Pojď, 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 dělej. No, konečně mi někdo pomohl. Takhle jedna strana, druhá strana. Jo. Tref se. Už konečně. No tak, tref se, dělej. Jo. Pojď. Dobrý. Čtyři to prase. No. Pěkně. No, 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 pojď, pojď. Jinak, jestli by to někoho zajímalo, tak mám i druhý díl, takže klidně napište, jestli se vám to líbí. Pokud ano, natočím ještě druhý díl. Prince Kaspiana.
Tak, kde je ten zlobřík? To je nějaký zlobřík? Když jsme se s ním předtím prali 4. Předtím byl skiller, tyjo, teďka je úplně noob. Oni jsou hrozně slabí teďka, ne, no. Pojď. Mry. No, najednou nemám manu, tak to je zajímavé. Hlavně, že předtím jsem jí měl hafo. No, už zase mám, dobrý, pojď, pojď. No. Jinak to, kam se točí, moc nemůžu ovlivnit, což je na nic docela. No, pojď. Jo. Dobrý. No, vidíš. Tak to jde mnohem rychleji. Tak kde jste? Pojďte na mě. Dělej, dělej! Taktika byl pěkný zásah do něj. Tak, pojď, dělej! Tak. No, no, no. Jo, dobrý. Ještě tady. No, dělej. No, už ho tref. No, jo, hurá. Jo. Jo, utíkám, utíkám, kamo. Jo, čest. Tak, úroveň dokončená, pecka. Tak. Plný počet. Ale zeměné mince, no, to je nám k ničemu teďka. Skvěle. Krása. A, něco jsme dostali. Dvojité polknutí, to bych chtěl vidět. Ochranný štít. No a ještě, kdyby se to ukázalo, nějaké informace. Kouknem dál. Aha, to mají asi všichni. Ne. Ne, tak jenom ti dva tam mají. Tak. Takže to je pro dnešní díl vše. Já děkuji za shlédnutí a mějte se. Čau, čau.